Ty vole, Ponky se jich drží jako. Ty vole, jde bomby. Ty vole, podívej. Jeď! Jeď, Ponky! Ty vole, pěkně dohnal. Míra ho předjel, jak to? Ty vole, jede Ponky. Ty vole, dobře Ponky. Ty vole, dělej, vem Julio, vem ho! Jeď, Ponky, jeď! Ty vole! Ty vole, už je dobře, Ponky. Ty vole, dělej, dej mu! Teď máš, dělej, jeď! Teď nemůže, hele. Ty vole, teď to skuruju. Ty vole, dobře jede Ponky už. Teď se toho nebojí. No, už se ty vole rozkoukal.